Můžeme si dát štampu nebo pokračujeme hned? Stromy, hůžky nebo může být strom, může být pauza, listí, šau, pašta. A co? Čeho součástí je drevo? Motýka, hrable, vidvy, strom to může být. Může to být deska na rýsky, já nevím. A když někdo má plastovu, tak je aj drevěná, tak se to bude počít jako dobré. Začíná družstvo Kubišák, nachystajte se, chlapci. Bude se o muziko, veselo mě hrajte, však já vám zaplatím, nic se nestarajte. A dáma já ještě smím
muzikanti, zahrajte nám. Muzikanti, zahrajte nám. Já mám grošek, já vám ho dám. Já mám grošek, duša moja, já vám ho dám. Aby miła tu nestała, jak tu treba. Aby miła tu nestała, aby se mnou tancovala. Aby se mnou duša moja tancovala. Bože, povědě, že tam se hrvo nevyskytovalo. Muzikanti nejsou žádné hrvo. Ano, oni myslí, že muzikanti... Chyba to správně zůvodně, muzikanti nejsou dřeva, takže to není hodně. On to myslel dobře, jo. Babci, nevadí, skončil nám třetí kolo, ve kterém vítězilo družstvo Kubišákového. Zatleskajte jim. Já jim udělám čárku. A nevím, jak se mluví, podle mě ani tam mluví.